Budeme pokračovat v našich zamyšleních nad dobou adventní. Minule jsme měli spíš takový historický nebo částečně i teologický pohled na to, co to vlastně ten advent je a znamená. A dneska si připomeneme, jak ho prožívali a jak ho prožíváme my. Tady musím říct, že někdy je to takové smutné, protože ta doba před námi Prožívala každé období, ať už občanského nebo církevního roku, a v těch starých dobách se to prakticky prolínalo, mnohem intenzivěji a hlouběji, než ho prožíváme my. Uvědomme si, nebyly televize, nebyl internet, nebyly mobily. Lidé byli ale sobě blíž, než je to v dnešní době. Doba adventní měla takovou malou předehru. To byly katařinské zábavy. Katařinské zábavy byly vždycky situovány v sobotu před první adventní nedělí. O půlnoci strumpeťák stál, zatroubil obvyklou fanfáru a během několika minut byl sál prázdný. Začínala doba adventu stišení. Advent se od e, doby posní. Dost liší doba postní, doba utrpení, bolesti. Advent je doba radosti, těšit se. Ale ten mější rámec takovéto sklidnění, to je i v době adventní. Když jsme tedy začali tou zábavou až do liturgické reformy vatikánského koncilu, kdy platilo jiné uspořádání pěti církevních přikázání, Měl advent něco, co mladé lidi v té době z našich katolických rodin velice trápilo. Mezi těmi pěti církevními přikázáními bylo v době adventní a postní nezúčastnit se hlučného veselí a tance. A to bylo pro mladé lidi někdy veliký oříšek a v takových těch pevných katolických rodinách. To byl také velice často bod sváru, když ti mladí chtěli a tatínek a maminka nedovolil. A ty mladí byli často někdy i vystavováni takovému třeba i posměchu od těch spolužáků a kamarádů, že nejdou s nimi na zábavu. Jinak ale doba adventní měla tolik kouzel, že my bohužel je prakticky už ani nemůžeme v dnešní době plně prožít. Začněme u toho duchovního. Advent měl něco nádherného. To byly Roráty. To byly ranní chvíle strávené v Božím domě. Víte, my si musíme uvědomit, že některé věci skutečně už teď nemůžeme prožít, protože my nevíme, co to je tma prostě taková tma, že není vidět kousek cesty před sebou. Dneska už je nejmenší vesnička, která má pár desítek obyvatel, má veřejné osvětlení a celou noc ozářenou náves. Samozřejmě o městech vůbec nemluvě. Tenkrát prostě byla tma, nebyla elektřina. Ještě do před stolety nebyla elektřina ještě samozřejmostí. A lidé tedy šli temnou nocí. Z každé té vesnice šel malý zástup lidí s malými lucerničkami v rukou a tenkrát se šlo na upřímo, protože pole byla zavátá, tož my v dnešní době také už nemáme, závěje do půl pasu, třeskutý mráz a ty potůčky Vpředu šli, vždy šli vždycky chasníci, kteří produpávali cestu a ty ostatní a děti šli v jejich stopách. Musel to být kouzelný obraz, jak se ty světelné potučky stékají k farní obci. Ostatně několik našich malířů to zachytilo. Možná, že znáte některé obrazy, třeba od Slavíčka, Cesta na Roráty, jak se ten obraz jmenuje. Samozřejmě tma byla i v kostele. To my jsme zvyklí na to, že se rozáří silné reflektory a kostel je ozářený. Tenkrát byla v kostele tma a lidé měli na lavicích takzvané sloupky, lojové svíčičky, aby vůbec viděli na cestu. U každého kostela byli takzvaní literáti. Na venkovských kostelích byly aspoň dva literáti, kdo znáte třeba knížky Rajzeš Kmořil. Který já to byl tak hrdý, že je literát. V těch velkých kostelech byla literátská bratrstva. U nás v Polné byl literátský kůr. Když stojíte v kostele a díváte se na oltář, tak ten první oblouk po pravé ruce byl literátský kůr, kde byly malé varhánky, které teď stojí vzadu v té improvizované kapli křestní. A na tomto kůru se scházeli literáti, kteří otevírali staré zažloutlé folianty, tenkrát v kostele mohla být jenom latina, a pod temnou kostelní klembou se nesly ty starobilé nádherné zpěvy Roráte, celý jde super, rozsudejte nebesa z hůry. A podle toho prvního slova Roráte se pak těm raním šisvatým začalo říkat Roráty. To bylo tedy v kostele. Samozřejmě nebyla to jenom doba, kdy se tiše rozjímá, byla to i doba přípravy, přípravy na Vánoce. Na žádné, jiné liturgické, na žádné jiné liturgické období nebylo složeno tolik hudebních skladeb, jako na Vánoce. Od venkovských kantorů až po nejslavnější hudební skladatele světa. Každý z nich složil alespoň malou skladbu, která se nějakým způsobem vázala na vánoční svátky. A u nás, když jsem se zmínil o těch kantorech, máme skvost rožmitálského kantora Jakuba Jana Ryby, který napsal tu známou pastorální mši Hej mistře, jestli je v naší vlasti, jestli je v naší vlasti nějaká lidová skladba, kterou opravdu ten národ zná, tak je to právě, jak se tak lidově říká, rybovka. Většina, no znáte ji jste všichni, a většina lidí si umí, když už nezaspívat, tak alespoň zabroukat, alespoň některé melodie z této skladby. To je skutečně skladba, která úplně pronikla celým národem. No a samozřejmě musela se cviči, to byla otázka cti, aby byla provedena co nejlépe. A někdy to panu Regenschorimu jako dost zamotalo hlavu, protože když měl ve svém sboru tři sopránky a všechna tři děvčata se těšila, že ona dostane ten solový, sopránový, a pak to dostala jedna, tak jedna se radovala a dvě měly slzičky, což je úplně přirozené. Takže to byla doba velkých příprav, ale byla to doba nejenom příprav v kostele, byla to doba i příprav, které probíhaly v tom občanském řádu. Protože v době Vánoční a potom v tom navazujícím masopustu se všude konaly různé akademie, hrála se divadla, a tak se celý půst lidé scházeli a nacvičovali různé zpěvy nebo nacvičovali své role do toho divadla. Takže navenek byl sice ten advent taková doba stišení a klidu, ale ve skutečnosti to byla doba velice živého společenského setkávání. A to nemluvíme o tom, jak se lidé scházeli, jak se scházeli, protože nekoukali ani na televizi, ani na internet, a tak se sešli a vypravovali se, ať už to byly, jak nám to bár popisuje ty hýty tam na Chodsku, nebo jiná setkání v jiných částech země. To bylo to draní peří, kdy se setkávali ženy a kdy se probíralo živé mrtvé v obci i v jejím okolí, kdy se vypravovaly staré pověsti a předávaly se takové ty informace o životě předků, o tom, co se stalo tam, co stojí tady ten křížek a co se stalo tam u toho křížku druhého. A tak se pomalu do srdcí dětí, které to poslouchali, vkládala ta sounáležitost s krajem, který byl jejich domovem ta doba dlouhých zimních večerů byla nádhernou dobou společenství lidí, kteří spolu sdíleli nejenom tu všední život, ale celou tu historii toho kraje, kde žili a kde byli doma. No ale nesmíme zapomenout ještě na to, že advent měl dvě takové, dá se říct, i slavnosti. V ta první byla velice výrazná. No, svatý Mikuláš. Svatý Mikuláš, světec dobroty a lásky, s celým svým doprovodem krásných andělů a strašných čertů. To je taková ta chyba dnešní doby, že prostě v mnoha případech, kde doprovázejí Mikuláše, tak si maminky vyměň, vyměň, vyměňují, že tam u toho nebude čert. Mikuláš bez čerta, to je jako kdybyste šli s jednou botou, obutou. To tam prostě k té atmosféře patří. Na druhé straně je zase úplný opak, to, že ten Mikuláš byl úplně vytěsněn, a to je záležitost bohužel měst, to na venkově není, e, že jsou jenom čerti. Já už jsem kolikrát slyšel, že se v ulicích říká, dneska večer bude čertu, dneska večer budou čerti. Na toho Mikuláše se zapomnělo. Tady je trošku rozdíl mezi vesnicí a městem. Ve vesnicích Mikuláš nikdy nechybí. Ve městech už jsem viděl průvody jenom čertu bez tohoto svatého biskupa. No každopádně Mikuláš patří k adventu naprosto neoddělitelně a ta druhá slavnost, což už je jenom malička a není všude, to jsou ludsky. Ludsky na svátek svaté Lucie 13., kdy se děvčata na sobě natáhnou nějaký bílý prostěradlo a honí po ulicích kluky a tam, kde je dostihnou, tak jim pořádně nařežou. Takže to je zase jenom to je zase jenom krajové. V našem kraji zrovna přímo se ludsky moc nedodržujou. No a pak už přišel ten závěr adventu. Štědrý den. Víte, a tady já aspoň osobně, a vím, že je víc takových, je nám trošku smutno. Dřív celý ten advent byla skutečně tma. Žádná světla, žádné zábavy. A i když už před tím sto lety začali, začala být elektřina, začaly se zdobit vánoční stromy, tak ten strom se ozdobil, ale zůstal stát tmavý. Teprve, když na štědrý večer zapadlo slunce a zasvítila první hvězda, rozářil se vánoční strom a lidé dávali do oken světilka. To byl ten nádherný štědrý večer. Najednou bylo světlo, krásné zářící světlo. A o tento okamžik to rozáření světla a záře právě o štědré Vánoční noci jsme se úplně připravili. Vánoční stromy se rozžíhají už na začátku adventu. Na začátku adventu už jsou ozdobené výrohy obchodů. V těch velkých obchodních centrech, která z Vánoc dělají komerci, už z něj koledy dokonce v listopadu, a my jsme se připravili o tu úžasnou poetickou chvíli. Teď je štědrá noc. A někdy to člověku přijde líto, že toto krásné a poetické jsme se tak zbytečně dokázali připravit. Jenomže štědrý večer, ten už měl zase svoje zvyky. A to si už necháme na příště. A takový ten malý dovětek. Paní katétka připravuje děti na první svaté přijímání, na první svatou spověď. Probírá s nimi, co všechno musí udělat, když mají ty svoje hříšky, jak je musí litovat, jak se z nich musí vyznat a tak dále. A když skončí, přihlásí se jedna holčička, a paní katétka se překvapeně ptá, a co ještě? A ta holčička říká, no, nejdříve ale musíme ty hříchy udělat. Tak, je to tak, bohužel. Takže jsme došli na konec adventu. A já vám přeji, abyste se těšili na ty Vánoce a radovali, Těšili tak, jako se těší malé děti. Takovou čistou radostí z té krásy, že nás pán Ježíš má rád. Protože on řekl, nebudete-li jako děti, nevejdete do božího království. A když si připomínáme, jak se tam narodil do těch jesliček, tak o těch svácích se podívejme na tu bílou svatou hostyji, kterou drží v promě při proměňování kněz v ruce protože i do ní se při proměňování narodil Boží syn. A s úžasnou radostí se dívejme na tu malou bílou hostyji, kterou nám o svácích bude kněz dávat do úst. Protože tu chvíli nemyslíme na Ježíška tenkrát v jesličkách, ale myslíme na Ježíška, který právě v tu chvíli vstupuje do našeho srdce. Tak se těšte. Těšme se všichni.